Ahoj, moje jméno je Radušek a dneska se společně podíváme, jak správně nastražovat gumový nástrahy na obsetový háčky. Co je nejdůležitější, tak je už samotný výběr ty gumový nástrahy. Tohle je třeba typická ideální guma pro nastražení s offsetovým háčkem. Je spíš taková placatá, široká, ale nízká. Má ze spodu i z vrchu takovýhle dvě drážky, který slouží k většímu, větší úspěšnosti proměnění záběrů tady už tam nastražený, ještě navíc rockerheadem. V tomhle nastražení tak je vidět, že v podstatě nevázne, ten háček je schovaný v té drážce a při tom útoku dravce tak ten háček krásně tady se schová do téhle druhé drážky, vyjede z té horní a tady vznikne spousta prostoru pro úspěšný zásek toho dravce, s tím, že tohle bývá největší problém, to na nastražení, a to je ta úspěšnost proměněných záběrů. Ještě jednou tady víceméně vidět, že zase je to krásně schovaný. A při tom útoku tady se ten háček zajede do té gumy, tady vyjede a tady se zase ten prostor, který vy chcete, aby tam byl, abyste tu rybu trefili. Naopak no gumový nástroj, které nejsou vhodný, tak je přesný opak, jsou to takovýhle úzký a vysoký nástrahy, typicky tohle to je byť mě jedna z mých oblíbených gum, tak se pro prostě absolutně nehodí, tady už je vidět, že trošku se mi poškodil, když jsem se ji snažil nastražit. víceméně v tom záběru, tak tady ta, ta nástra se ohne, takže tady vznikne nějaký prostor, ale tady už moc ne, takže velký procent tady vám spadne. A zároveň tím, že, to, že se to ohne ta guma, tak se docela dost výrazně může poškodit, což rozhodně nechcete. Tak já jsem si připravil dva způsoby toho nastražení, nebo spíš dvě gumy k nastražení. První z nich je s pružinkou, což je rozhodně ta lepší varianta. Ta pru, díky ty pružince vám ta nástraha vydrží díl neroztrhaná. V podstatě i tu relativně roztrhu nástrahu na tu pružinku dokážete nějakým způsobem, řekněme, navrtat. A vydrží vám několika násobně díl, než při tomhle, řekněme, klasickém nastražení. Je to z toho důvodu, že, jak uvidíte, tak ten háček vchází jenom tady malou částí, a vlastně když chytáte štiky především, tak velmi často tu gumu roztrháte v podstatě po jedné rybě. Takže z toho důvodu já mám radši ty offsety s pružinkou, buď jsou o něco málo dražší, tak myslím si, že to je lepší varianta, která má ještě navíc zátěž. A hned si ukážeme i na stražení s nástrahou, která je vhodná, tak jako na půl. Je ta nástra sice jako. Je málo vysoká, je plochá, ale nemá na žádný standu drážku. Ale díky tomu jak je úzká nebo spíš tenká, tak ji pořád lze použít. Tak navrtání. Ty pružinky není nic složitýho. To se zvládneme všichni. Důležitý je ještě správně zvolit ten poměr velikosti toho obsetu určitý nástraze. Tohle to už je takový, řekněme, hodně na hraně, šel by tam i kratší, ale ještě se dá. Co je důležitý, teďka já si přiložím, když tam z vrchu navrtaný, tak si přiložím prsty k místu, kde by ten offsetový háček měl do té gumy vcházet a zároveň vycházet. Takže k jednomu prstu, tady mi to vyjde u druhého, a je vidět, že to tak nějak plus minus, že to i sedí. Taková vychytávka, pokud tam ta drážka není, tak je možný tu gumu posunout mírně dopředu a ten háček do ní zlehka zapíchnout, Proto musí být zlehka, aby při tom záběru ten háček z toho vypad. Ale zároveň to musí být tak, aby tam vydržel aspoň pár náhozů. Tady vidět, že to relativně jde. Já říkám, co trošku cviku, ale to nic složitýho při tom záběru, tak celkem snadno, díky tomu, že tady je velký oblouček, tak mi tady vznikne spousta místa. Pokud ta guma je tuhá, doporučuji s tím trošku, trošku e, z, zakvadlat v té nástraze, aby ta díra se zvětšila a ten obsetový háček v podstatě mohl volně klouzat po tom ramínku a nebyl tam e, hodně jakoby na sílu, protože potom zase, když chytáte třeba vokouny, tak ten oko nemá v té tlamě takovou sílu jako třeba štíka a mohli byste zase tedy by ztrácet nebo neproměňovat ty záběry. Takže i takhle to lze. Tady jsem si připravil ještě jednu takovou vychytávku, takový hodně provizorní. Pokud zase tohle je poměrně už široká nástraha na, na relativně tenkým osvětovém háčku, tady ještě není úplně ideální tvar, tak lze takhle ze spodu a z vrchu, ideálně ne takhle na prasáka jako já si tu drážku udělat, aby ten háček v té gumě celé mohl zmiznout. Jo, ideální jsou, nebo spíš vhodný jsou háčky s co největším, s co největším obloučkem, protože ty s tím menším jsou vhodný primárně na žižaly, nebo na nějaký jako extrémně úzký nebo tenký nástrahy, což většina z nás nepoužívá na tyhle, řekněme, běžné gumy. Tak opravdu chcete mít ten aby tenhle ten oblouk toho háčku byl co největší a ta guma v tom měla co nejvíc prostoru. Takže takovýhle nějaký provizorní řešení, jak tu gumu schovat, nebo spíš jak nevhodnou gumu relativně uspůsobit pro to chytání s obsetem. To je takový provizorní řešení. Já říkám, když jste šikovný, můžete vypadat výrazně hezčejc, ale lze. Tak a teď už teda na stražení řekněme toho klasického offsetu. Tady je vidět, že jsem ta velikost, že je relativně úměrná, většinou ten offset by měl být zhruba do poloviny dílky té nástrahy. Jestli, na, jestli jste zvyklý jigovku dávat třeba, aby vycházela v třetině, tak ten offset je dobrý zvolit trošku větší. Přece jenom ta ryba to musí trefit líp než tou žigovkou. A teď už k tomu nastražení. Tady víceméně tak nějak si odhadnu, jak ten háček do týna, tady vchází a zase vychází. Tady vidím, že to je plus minus kolem toho oka a tady to u tohohle třetího žebra. Takže z vrchu jenom po ten hrot, vím, že to má být plus minus po to oko a vrátím, vrátím, ten háček zpátky. Protáhnu až tady po to zakřivení, navlíknu, ten háček otočím. Ha. tak guma mi krásně srovná v tom háčku. Teďka tady vidím, že to má být plus minus kolem tohohle žebra. Takže zase vezmu si ten prostředek, ideálně tam vždycky nějaký výlisek, tomu ohnu a protáhnu skrz. Úplně ideální je zkusit tam udělat nějaký Tvar oblouku vlastně podobný, jako má ten háček. Důležitý je, aby to bylo přesně v té drážce, což se mi teďka překopově povedlo, abych já tam ten háček zase mohl schovat a ta nástraha mi nevázla v podstatě nikde. Nezachytává se tam řasa, nezachytává, neváznete v žádných větích, můžete pustit do jakkoliv velkého bordelu a tak gumová nástraha jako nemá tendenci nebo nemá šance uváznete, uváznete třeba právě třeba tady za ten rocker nebo uváznete za karabinku, ale nikdy neuváznete háčkem, že ta nástra se dá vždycky vyprostit. Tady je to vidět, že to je takový jako relativně hraniční, kdy tady není úplně moc prostoru, ale mám tady aspoň tu horní drážku, takže ten dravec zase, když zautočí, tak tady vznikne aspoň nějaký místo. Je vidět, že tady zase je to hodně stuha, takže když bych to nastražoval, tak zase takhle to trošku trošku tu gumu, tím háčkem v té gumě si tu gumu si trošku roztrhám maličko, aby ten háček měl víc volnosti, aby vlastně i při tom jemnějším braní mi je to krásně silo po tom ramínku až do toho maximálního ohybu. Tady třeba bych ještě nožem bych si udělal ještě navíc tu jednu drážku, aspoň na tom spodku, na dnešnou vrchu je, aby ten háček, že to konec konců ukázat, aspoň takhle trošku. Chci to používat ostrý nože, ne jako já tupý. Ale vznikla mi tady aspoň jako nějaká, nějaká malá dírka k tomu, aby ten háček zase mohl víc, zapadnout víc zapadnutý nástrahy a tady v tom obloučku bylo co nejvíc místa. A se tady ještě takový jedno typické nastražení, které je vidět, že má poměrně malý háček vůči velikosti nástrahy, ale díky tomu, že tady je ze spodu tak jako hluboká drážka, na vrchu taky takže i když toto to zrovna třeba nevypadá že tady toho místa moc není, tak díky tomu drážkování toho místa tady je naopak spoustu a já si můžu dovolit použít i relativně menší menší háček relativně větší nástraze a pořád to víceméně bude plnit tu svoji funkci, kterou má a budete proměňovat relativně hodně záběrů, samozřejmě problém můjho je ten, že těch záběrů se promění v lepším případě polovina, ty nejlepší z nás, pro třeba 7 z 10, ale víceméně takový standard jsou nějakých 4 až 4, 5 z těch 10 záběrů, které vy proměníte. Samozřejmě v závislosti na tom, jakou gumu používáte, tady byste tady u tohohle raka, díky tomu, že je hodně úzký, a taky když nemá tu drážku, a nějak byste měl trefit většinu těch ryb, protože tady je toho místa fakt spousta, ta nástra je úzká, relativně malá, takže tady to procento záběru bude podobný jako s Kojigovkou. Tak, za mě takhle všechno. Doufám, že se vám to líbilo a u nějakého dalšího videa zase někdy ahoj.